Dobrý večer, vítejte u televizních novin Belgie. Chtěla bych oznámit, že tahle ta paní, Darina Miková, zabila slepicu a zabila 10 mravenec, ukradla nenormálně slepicu svojmu sousedovi a snědla ju a kosti nechala. Takže policie z Marsu ji všude hledá, ale nemůžou ji najít. Jestli uvidíte tuhle paní, dejte nám vědět. Děkujeme. Jo, a taky chceme říct, že Saudi navrhuje 300 let v krásném v krásném ostrově na pláži o samotě. Škoda. No, takže jste to všechny viděli, slyšeli jste to, tak jestli uvidíte tu paní, prosím dejte nám vědět na číslo 9193288. Děkujeme.